Protože Adel jako neslyší, že jo? To je jak tur. Já jsem říkala Adel. Aha, tak. Jo, tak tohle video znám je. Ty musíš ale hrnec ještě. A Jeleni! Ne Jeleni, Jelene, oči mají zelené. Ne, to ne. Pane, Aha, Jelenu. Jakou Jelenivou. Básničku nám řekněte, já tady budu myšlet toho, že nikdy Jaký máš obvod hlavy? Moje matka číslo 2. Moje matka ale i barvo sedí jako tady. Ale jako ten design to mi dostal jako... Tak to nosíš slavě, ty koncertní to helmy. Ale nemáš vaříte mi to, že byste. Ale mám vůle úplně dobrý. To je zdevák. Ivan. No, Ivan ne. A Ivan! Nestěné. To je jako stejně to jsme vlastně, můžeš to mít furt. Ale tak já to tíhnu cínu. Ne, Cínu pak já do tebe. Jo, uděláš to. Jí závíš ty pěkný vlasy. Jo. Ale já nebych chtěla, můžu mít vlastně dvakrát. Ale nemáš Jo. Tak ty jedinou Já mám vlasy. Ne, To je jednoduchý vlasama, že jo? Bez vlasů to je těžký právě. Jo. Potom je ten život. Těžovat si to všechno. no, tak další hrně, tady nejvá. Tak jdeme na tvůj hlavě, hele. Menší. Ne, jako prostě další vlasy. Další. A máš nějaký ještě takový ten opušť, jak to říct pošpár. Bratrané. To už je lepší, ne? A ty jsou schovaný uši. Robot Emil. Ale to mi tady ještě říkal. Vlastně ty ještě větší, než moc říká. Tak já stíhám teda, jo? Jako fakt. Ne, nebo ne. Jsi doma? Dej mi jednodušky, hned. A on je tady. Nebude. Bude právě. No. Ale tři. Ne, to, slyšíte to? Ne. Tak sama. Ne. Ježiš, Uj, ty dopadne na Maria, to je dobrá, jak někdo musí dát ruku. To bylo moje. Teď se jdem rychlo. No najednou. Ještě to tam neslyší. Dělat si to zpátky. Fuj, to je pak, když se nemá užívat někomu. To vůbec neřeším. Já myslím, že to dělala. Proč jste to udělali? No tak ještě větší hrnek teda. Jo. Teď tam můžu se udělat. Jo, další. Teď už to je jedno. Papiňák, prosím. Proč? Vidíš, že mám teď formu. No 5 kilo je v prdeli, No, že ty jo? neustihla nous ještě. Jakože jenom 500 za to. Ježíš, to je taky dobrý hrnec. Aby se neudusila. Já děláte si volou. To je možná, jakože jsem úplně v pohodě. Ukrálí prvé. Jo, teďka to je tak s tím stříhem. Ne, ježiš. Dělej to! Už tu je. Ale už to rozsíhla. To jsem nezala nějak. Ne, nemusíš, ale. Boj. No, tak já se to postarám, kdyby ty rušky. Věříš mi? Jo, věříš mi? Už jsem to. A tak tady hrnek si teda vybrala. Tenhle za 300, tenhle za 400, tenhle 3 za 5. Tohle celý vaří dvě větší. A když se podívám na tu druhou stranu, tím delší, z mýho pohledu, tím vykrávem. Tak možná to ještě bude lepší. A takový Zámen bude mít posázaný. takový luxusní střih, jakože, to se jinak neví. To udělali právě. Originál. Zatím jo, to je vidíte právě na tom stole. To je vlastně, ne, to je právě, to je fakt jak první, když musíš za tohle. To nějak svažte. Bazíruje dávno prodat? No, Já bych na štětce, já půjdu končíš mě.
To 5 kilo jsme postrali. Tomu se nebyla už taky už jenom moc. Ale a teď tu mohl... Nejde nějaký šíří. A mě tam nekoupil. Už dám dělat. To je 20, když promyslu a tak, kolik. Ale ty, to je dobrý humor tady Nějak jako. šáhne na duchu. Když ještě dejkají, ty vole. Hej, tady lidi oholíš, pak to nevolí. Ty můžeš tady někoho holovat, jo? Ne, ještě ne. Ale můžete zkusit ten hrnec, jak mi zkušel. To lepší úplně do vidět, ale na kníže. Když potřeba teď Já si nekoleduji, ale. No, já si to. Nekoleduji to. Dušan, máš nějakou pásku? Furt mě úplně opáče, že mě bylo úplně na Jak to dá Tak jo, Teď to nedali, tvoje. No tak jako kde? No máš kříží, koukej. Ne, já jsem to nechtěla, ale tak to je ale teda podvod, že já jsem nechtěla. Jaký podvod? Tady vyloženě paní chtěla. Ty říkáš, že se jenom vlastně, tak No, to taky ty máš. No, ale já nechci. Ale ona taky chtěla. Když jsi to 5 kilo, to říkala. Tak ty to vykáme, nebo ne? Jak jsou zdraví, ukáž. Domčo. Vyloženě zdraví, no. Ale já dělám nepořád. Ale máš tady stroje, jako holit mají do sebou. Ale já nechci. Ale já bych to už zkušel. nechtěla. Že kdyby jsi zkušel. Ne, to tady Víš, než to nechala, ne, jako fakt. No, to riskuju. Ty dvakrát už to slušel. Já bych to nechal tak Jo, máš polotou hlavu. Je. To máš polotou, jako mám já. Taky máš dobrý vlád, víš, a taky. Za 2 hodiny na zádech. Lidi jsou dobrý, vole, Nemí to také dobře, Ne, aby to vypadalo. takhle máš to. Já bych dala na páže, podle mě, jako. Cože bylo, ne? Na páže bych jí to dala. Jako na tak, ale stejně, ale... Takový středověký Mikáno, myslíš? To bych tam úplně vyštěla, ale ještě bych ti pak tady udělala na ručičku, kdybych chtěla.